jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Otcova a společenství Ducha Svatého, ať je s vámi se všemi. Raz chceme slavit o tom, že svatou je pátá neděle postní a v úvodní antifoně, vůbec antifony v postní době jsou plné naděje a víry v Boha, který má dostatek moci, aby nás vysvobodil, aby nás zachránil, aby vstoupil do toho, co prožíváme. A tak mu chceme svěřit všechno to, co nás tíží a trápí, chceme ho prosit o to, aby byl vítězem. V dnešním evangeliu slyšíme o vzkříšení Lazara z mrtvých. Je to symbol toho, že Ježíš je pánem života. A právě s touto vírou se na něho chceme obrátit a svěřit mu všechny své obavy o to, co nás provází v tomto světě, o tom, co se bude dít, protože jestliže jsme v Božích rukou, pak platí ono Pavlovo, je-li Bůh s námi, kdo proti nám. Svěřme se tedy takto do rukou našeho Pána a prosme ho, aby zvítězil tam, kde my sami bez něho prohráváme. Abychom si znovu uvědomili, že nejsme pány tohoto světa, abychom si uvědomili svou křehkost a potřebu Boha, který nás chce chránit a nabízí nám tuto ochranu pokaždé, když o ní požádáme. Svou smrtí a svým vzkříšením si nás zachránil, Pane, smiluj se nad námi. Stále mezi námi obnovuješ památku vykoupení, Kriste, smiluj se nad námi. Kriste, smiluj se nad námi. Zveš nás, hříšníky, ke svému stolu, Pane, smiluj se nad námi. Pane, smiluj se nad námi. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Modleme se. Bože, tvůj si nás tak miloval, že se z lásky vydal na smrt za spásu světa. Dej nám svou milost, abychom jimi milovali své bratry a zůstávali v tvé lásce. Skrze tvého Syna našeho Pána Ježíše Krista, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje Bůh po všechny věky věku. Amen. Čtení z knihy proroka Ezechiela. Toto praví Hospodin Bůh. Hle, já otevřu vaše hroby, vyvedu vás z nich, můj lidé, a přivedu vás do izraelské země. Tu poznáte, že já jsem Hospodin, až otevřu vaše hroby a vyvedu vás ven, můj lidé. Vdechnu vám svého ducha a ožijete. Usídlím vás ve vaší zemi a tak poznáte, že já, Hospodin, jsem to řekl a vykonal. Pravý Hospodin. Slyšeli jsme slovo Boží. Odpověď u žalmu. U Hospodina je slitování, hojné je u něho vykoupení. U Hospodina je slitování, hojné je u něho vykoupení. Z hlubin volám k tobě, Hospodine, Pane, vyslyš můj hlas. Tvůj sluch, ať je nakloněn k mé snažné prosbě. U Hospodina je slitování, hojné je u něho vykoupení. Budeš-li
Čtení z listu svatého apoštola Pavla Římanům. Bratři, ti, kdo žijí svému tělu, nemohou se líbit Bohu. Ale vy žijete ne podle těla, nýbrž podle ducha, jestliže skutečně ve vás přebývá Duch Boží. Kdo totiž nemá Kristova ducha, ten není jeho. Je-li však ve vás Kristus, tělo je podrobeno smrti kvůli hříchu, ale duch je plný života, protože je ospravedlněn. A když sídlí ve vás duch toho, který z mrtvých vzkřísil Ježíše, pak ten, který vzkřísil z mrtvých Krista Ježíše, probudí k životu i vaše smrtelné tělo svým duchem, který sídlí ve vás. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála Tobě, Kriste, králi věčné spásy. Chvála Tobě, Kriste, králi věčné spásy. Já jsem vzkříšení a život pravý Pán, kdo věří ve mne, neumře na věky. Sestry tedy poslali Ježíšovi se vzkazem, Pane, ten, kterého miluješ, je nemocný. Když to Ježíš uslyšel, řekl, to není nemoc ke smrti, ale k slávě Boží, aby jí byl oslaven Boží syn. Ježíš měl rád Martu a její sestru i Lazara. Když tedy uslyšel, že je nemocný, zůstal ještě dva dny na místě, kde byl, potom teprve řekl svým učeníkům, pojďme znovu do Judska. Učeníci mu odpověděli, mistře, nedávno tě chtěli Židé ukamenovat a zastavíš. Ježíš na to řekl, nemá den 12 hodin. Kdo chodí ve dne, neklopitne, protože vidí ve světle tohoto světa. Kdo však chodí v noci, klopitne, protože v něm není světlo. Po těch slovech ještě dodal, náš přítel Lazar spí, ale jdu tam, aby ho probudil. Učeníci mu řekli, Pane, jestliže spí, uzdraví se. Ježíš však mluvil o jeho smrti, ale oni mysleli, že mluví o skutečném usnutí. Ježíš jim tedy otevřeně řekl, Lazar umřel. A jsem rád, že jsem tam nebyl kvůli vám, abyste uvěřili. Ale pojďme k němu. Tomáš, přečený blíženec, vyzval ostatní učeníky, pojďme i my, ať zemřeme s ním. Když Ježíš přišel, shledal, že Lazar je už 4 dny v rodině, Betánie byla blízko Jeruzaléma, je asi 15 hodů od k Martě a Marii přišlo mnoho Židů, aby je potěšili v žalu nad bratrem. Když Marta uslyšela, že Ježíš přichází, chvátala mu naproti. Marie zůstala v domě. Marta řekla Ježíšovi, Pane, kdybys tu byl, můj bratr by neumřel. Ale vím dobře i teď, že ať bys žádal Boha o cokoliv, Bůh ti to dá. Ježíš řekl, tvůj bratr vstane. Marta mu řekla, vím, že vstane při vzkříšení v poslední.
Ježíši na to řekl, já jsem vzkříšení a život. Kdo věří ve mne, i kdyby umřel, bude žít, a žádný, kdo žije a věří ve mne, neumře na věky. Věříš tomu? Odpověděla mu, ano, pane, věřím, že ty jsi Mesiáš, syn Boží, který má přijít na svět. Po těch slovech odešla, zavolala svou sestru Marii stranou a řekla jí, mistr je tu a volá tě. Jak to Marie uslyšela, rychle vstala a šla k němu. Ježíš totiž dosud nezešel do vesnice, ale byl ještě na tom místě, kam mu Marta přišla na proti. Když uviděli Židé, kteří byli u Marie v domě a těšili jí, že rychle vstala a vyšla, šli za ní. Mysleli si, že jde k hrobu, aby se tam vyplakala. Jakmile Marie došla tam, kde byl Ježíš a uviděla ho, klesla mu k noha a řekla mu, pane, kdyby jsi tu byl, můj bratr by neumřel. Když Ježíš viděl, jak pláče ona a jak pláčou i Židé, kteří přišli zároveň s ní, v duchu byl hluboce dojat, zachvíjel se a zeptal se, kam jste ho položili. Odpověděli mu, pane, pojď se podívat. Ježíš zaplakal. Židé říkali, ale jak ho bylo? Ale někteří z nich řekli, co pak nemohl ten, který otevřel oči slepému, také dokázat, aby on neumřel. Ježíš byl znovu hluboce dojat a přišel ke hrobu. Byla to jeskyně a na ní ležel kámen. Ježíš řekl, odstraňte ten kámen. Sestra zemřelého Marta mu nabídla, pane, už zapáchá, vždyť je tam čtvrtý den. Ježíš ji odpověděl, řekl jsem ti přece, že budeš-li věřit, uvidíš slávu Boží. Odstranili tedy kámen, Ježíš obrátil oči vzhůru a řekl, Otče, děkuji ti, že jsi mě vyslyšel, já jsem ovšem věděl, že mě vždycky vyslyšíš. Ale řekl jsem to kvůli zástupu, který stojí kolem mě, aby uvěřili, že ty jsi mě poslal. Po těch slovech zavolal mocným hlasem, Lazarek, pojď ven. Mrtvý vyšel, ovázán na nohou i na ruku, tváří omotanou šátku. Ježíš jim nařídil, rozvažte ho a nechte ho jít. Mnoho z těch Židů, kteří přišli k Marii a uviděli, co Ježíš vykonal, v něj uvěřilo. Slyšeli jsme slovo Boží. Asi dnešní dlouhé evangelium známe, často se připomíná, často si ho připomínáme, alespoň tu pasáž, kde Ježíš říká, já jsem vzkříšení a život, kdo ve mně věří, kdyby zemřel, bude žít při pohřebních bohoslužbách, kdy obnovujeme svou víru v to, že Ježíš je dárce života. Ale to dnešní evangelium v sobě skrývá ještě mnohem více, protože když se zamyslíme nad tím, co tam Ježíš prožívá, tak jsou tam dva momenty. Ježíš se dozví o tom, že Lazar je nemocný. Záměrně tam nejde. A říká, je to právě proto, abyste mi uvěřili. A říká to ve chvíli, kdy už Lazar je po smrti. Ježíš to velice dobře ví, hovoří o Lazarově usnutí, ale ve vztahu k jeho smrti. A když potom Tomáš říká, pane, apoštol říká, půjdeme s ním a zemřeme tam s ním, tak vůbec nevyjadřuje to, že chtěl zemřít s Lazarem, ale vyjadřuje to nebezpečí, o kterém hovořili už na začátku, když se Ježíš rozhodl, že půjde zpátky do Judska, kde ho chtěli ukamenovat a přes všechno na to nebezpečí se tam Ježíš vrací, tak Tomáš říká, jestliže on má zemřít, tak pojďme a zemřeme tam s ním. Čili to je odhodlání apoštolů, ještě tady vlastně na tom začátku, které ukazuje zvláště u Tomáše, který prošel zkouškou víry, že ví velice dobře, kdo je Ježíš. Ale ještě neví, co ho vlastně čeká, protože teprve později, po Ježíšově smrtvých stání, se najednou Tomáš
až musí přesvědčit o tom, že Pán skutečně stál z mrtvých. A v tuto chvíli ještě odhodlaný být v jeho blízkosti. A potom, když tam dojdou, tak nejdřív je ten dialog s Martou, a pak je tam vlastně velice krásný moment, kdy Ježíš říká, tam jste ho položili, ale to už Marii, odchází na to místo, je dojatý tím, jak Židé pláčou a zapláče též. A pak tam Jan umisťuje tu větu, Židé říkali, podívejte se, jako má rád. Ale mnozí reptají a říkají, co pak ten, který otevřel oči slepém, nemohl zařídit, aby Lazar nezemřel. A Ježíš je znovu hluboce dojat nad jejich vírou. Oni byli svědky zázraku a oni v tu chvíli vyjádřili, přeci má dostatek moci, aby ho zachránil. Proč tady nebyl? A do toho Ježíš vlastně má učinit zázrak vzkříšení člověka, povolání k životu mrtvého Lazara, který je 4 dny v hrobě. Když přichází k tomu hrobu a vychává odstranit kámen, tak ta Marta, kterou známe jako tu starostlivou, pečlivou a praktickou ženu, říká, pane, ale je tam 4 dny, bude zapálat, proč to dělá? Při podmínkách, které vládou v Izraeli, se tomu nevíme, protože je tam teplo a víme vlastně, že ten proces vlastně rozkladu tam nastává daleko dříve, ale Ježíš se nenechá odradit. Pouze té Martě říká, řekl jsem ti přece, že jestliže budeš věřit, uvidíš slávu Boží. A ta Marta už o tom nic neříká, protože pak už se toho vnímá Ježíš, velebí Boha a říká to proto, aby tyto zástupy uvěřily, že si mě poslal. A potom nedělá vůbec nic zvláštního, on nevstoupí do té hrobky. On tam nejde toho mrtvého pomazat, on tam nejde o dokonce zvednout, vůbec k němu nechce přistoupit, stačí pouze jeho slovo. Lazar vyjdi ven, neříká ani Lazare vstaň, Lazare uzdrav se, Lazare procitni, ne. Lazare vyjdi ven, ten Lazar vychází. Je uložen tak, jak to Židé mají věci, to je omotán chudy plátna. A když vychází ven, tak Ježíš říká, rozvažte ho, uvolněte ho a nechte ho odejít. Všichni jsou uvolněni a uvěří v Ježíše Krista. Samozřejmě farizeové a vrchníci, kteří se rozlí, tak nejenom chtějí zprovodit ze světa nejenom Ježíše, ale i Lazara. Lazar je viditelný důkaz toho, že Ježíš Kristus je pánem života a věděl velice dobře, že jenom Bůh je dárce a pán života. Jenom on rozhoduje o životě a smrti. A to se samozřejmě mnohým vůbec nelíbilo. A když se právě na toto díváme, tak vidíme, jak Ježíš často v lidském životě dopouští různé zkoušky a často je dopustí do úplné krajnosti. On tam mohl přijít dřív, on toho Lazara mohl uzdravit. Právě proto, aby ukázal, kým skutečně je, aby ukázal Boží moc, já jsem pánem života, já jsem pánem smrti. Svatý otec teď při svém požehnání hudby a korby připomínal jednu důležitou věc, že často se podobáme těm apoštolům, kteří jsou na lodi společně s Ježíšem a zuří kolem nich bouře a Ježíš spí. Zdánlivě si jich nevšímá. A oni za ním přichází a říkají mu, pane, je ti jedno, že jdeme. Ale my si musíme uvědomit, že Ježíš je ten poslední, kterému to je. On často toto dopouští, abychom si uvědomili, že u něho jsme bezpečí. Proč pochybujete malověrně? To jsou Ježíšova slova. A to jsou slova, která zaznívají do každé situace, kterou prožíváme jako zkoušku, protože Ježíš často dopouští mnohé věci a dopouští to, co prožíváme, aby posílil naši víru. A když mu budeme věřit, tak se dostaneme do pozice oné Marty, které Ježíš říká, pokud budeš věřit, uvidíš Boží slávu. Uvidíš Boží slávu, která se má projevit. My prožíváme těžké období velké zkoušky, která je často vyvolána tím, že my jsme ztratili v mnohých situacích víru. Člověk se postavil do pozice pán volstva a do pozice neohroženého vládce, který už všechno dokáže, všechno zmůže. A pak stačí taková maličkost jako virus, který je naprosto nepatřený.
prvou entitou, který dokáže ochromit v podstatě celou Evropu a celý svět. Jakoby tím Pán Bůh říká, člověče, najdi znovu vnitřní pokoru. Najdi pokoru před dílem stvoření, před darem života. Jak málo si lidé často života váží. Kolik je těch, kteří pošlou děti na smrt jenom kvůli tomu, že chtějí mít výhodný život. Mluvíme vlastně to dnes o interrupcích, potratech, antikoncepcích a všeho, všemu, co brání životu, nebo co život zprovodí z tohoto světa. Jak mnoho je zbytečných válek, jak mnoho je zbytečného utrpení, které si člověk sám sobě přivodí. A pak najednou nastane tato zkouška a člověk si uvědomí, jak je jeho život křehký. Jak jsme si najednou tváří v tvář nemoci a smrti úplně rovni. Tak prosme Boha, aby ta situace, kterou prožíváme, pro nás byla vnitřním rozjímání nad tím, jaký máme vztah k životu, jak si dokážeme vážit, jaký máme vztah k Bohu, a především, jakou máme víru. Často máme tu tendenci říci, Pane, je ti jedno, že jiné, ale Pán je v tom všem s námi a často chce znovu a znovu připomínat každému z nás, jestliže věříš, jestliže budeš věřit, uvidíš slávu Boží. A tak nebuď nevěřící, ale věřící, nebuď malověrný, ale obnov svou víru v Krista, který o sobě říká, že má veškerou moc na nebi i na zemi, a který nám také říká, nebojte se, já jsem s vámi po všechny dny až do konce světa. Já jsem vítěz nad tímto světem. A záleží jen na nás, jestli ho necháme zvítězit i ve svém životě. Postavme se nyní před Pánem a vysmějme svůj Bůh. Věřím v Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země, i v Ježíše Krista, Syna Jeho jediného, Pána našeho, jen se počal z Ducha Svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Ponským Pilátem, ukřižován u černý pořbeněz, sestoupil do pepel, třetího dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí po pravici Boha, Otce všemohoucího, odtud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, zkříšení těla a život věčný. Amen. Drazí, vložíme do rukou Ježíše Krista, který vzkřísil Lazara i úděl naší smrti, vždyť on je náš život a naše vzkříšení. Ježíš je náš jediný zachránce, přijmi prosby, které ty s vírou předkládá. Dej své církvi a všem, kdo ji řídí, pevnou víru v moc tvého utrpení a smrtvých stání. Prosíme tě, vzdrž nás. Veď pokřtěné, aby žili podle tvého ducha, ne pouze podle těla. Prosíme tě, vzdrž nás. Chraň všechny národy před válkou a živelnými pohromami. Prosíme tě, vyslyš nás. Chraň všechny nemocné, chraň také všechny ty, kteří je ušetřují před nákazou a nebezpečím smrti. Prosíme tě, vyslyš nás. Dej těm, kteří pečují o nemocné, aby měli dostatek síly a milosrdné lásky. Prosíme tě, vyslyš nás. Uděl vlažným a lhostejným křesťanům milost svátostného smíření s tebou. Prosíme tě, vyslyš nás. Dej v denních starostech a utrpeních vidíme tvůj kříž a přijímáme ho vždy s láskou. Prosíme tě, vyslyš nás. Milostivě připočtí k blažení naše zemřelé bratry a sestry, jejichž jména jsou v knize života. Prosíme tě, vyslyš nás. Dej umírajícím milost smíření s tebou. Prosíme tě, vyslyš nás. Přijmi také úmysl této vše svaté, kterou
Kriste, ty jsi zachránil každého z nás svým křížem. Vyslyš naše prosby a přiveď nás ke slávě smrtvých stání, neboť ty jeden Bůh v nerozdílné trojici žiješ a kravuješ na věky věku. Amen. Požehnaný jsi, Hospodine Bože celého světa, z tvé štědrosti jsme přijali chléb, který ti přinášíme. Je to pro země a pro lidské práce a stane se nám chlebem věčného života. Požehnaný jsi, Bože na věky. Požehnaný jsi, Hospodine Bože celého světa. Své štědrosti jsme přijali víno, které ti přinášíme. Je to pro hrajení a pro lidské práce a stane se nám nápojem duchovým. Požehnaný jsi, Bože na věky. Modlete se, drahé sestry a drazí bratři, aby se má i vaše oběť zalíbila Bohu, Otci všemohoucímu. A ti přijme ke své slávě a spáse světa. Všemohoucí Bože, ty jsi nás přivedl k životu z víry, přijmi tyto dary, vyslyš naše prosby a den. Ať nás oběť tvého Syna Ježíše Krista očistí a posvětí, neboť on s tebou žije a kraluje na věky věku. Amen. Pán s vámi, i s tebou z hůru srdce, máme jen Pána, zdávejme díky Bohu našemu pomoci. Je to důstojné a spravedlivé. Pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné. Svatý Otče všemohoucí, věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky. Skrze našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on je naše vzkříšení a život, slitovává se nad námi a má s námi soucit, jako se svým přítelem Lazarem a jako jeho zavolal z hrobu, tak nás skrze křest volá ze smrti k životu. A proto tě chválíme a se všemi nebeskými zástupy zpíváme píseň o tvé slávě a voláme.
aby se nám stali tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on poslední noc před svým utrpením vzal při hostině chléb, pronesl modlitbu požehnání, lámal, dával ho svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Večeři vzal kalich s vínem, pronesl modlitbu chvály a díku, dal ho svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Tajemství víry, tvou smrt zvěstujeme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Dobrý Otče, slavíme Panáku Krista, tvého Syna a našeho Spasitele. Ty jsi o utrpením a smrtí přivedl k slávě vzkříšení a posadil po své pravici. Hlásáme toto dílo tvé lásky, dokud on nepřijde ve slávě, a klademe před tebe chléb života a kalich požehnání. Schlédni, milosrdný Otče, na oběť své církve, je to velikonoční oběť, ve které Ježíš Kristus vydává své tělo a prolévá svou krev, a tak nám otvírá cestu k tobě. Milosrdný Bože, dej nám ducha lásky, ať se účastí na tomto stole stáváme živými údy Kristova těla. Upevni nás v jednotě, jak spolu s naším papežem Františkem, jeho předchůdcem Benediktem, naším biskupem Janem a jeho pomocnými biskupy Josefem a Antonínem, emeritním biskupem Josefem Vladimírem Frankem, se všemi biskupy, kněžími a jáhny, a s celým tvým lidem jdeme ve víře a naději po tvých cestách a všude šíříme lásku a radost. Pamatuj na naše bratry a sestry, kteří zesnuli v Kristově pokoji, a na všechny zemřelé, vždyť jejich víru znáš ty sám. Dej, aby se radovali, že tě vidí tváří v tvář a ve vzkříšení daruj plnost života. Až skončí naše pozemské putování, přiveď nás do věčného domova, kde tě s blahoslavenou Bohorodičkou Pannou Marii, s jejím snoubencem svatým Josefem, s apoštoly a mučeníky, se svatou Máří Magdalénou, svatým Gotthardem, svatou Alžbětou, svatým Janem Nepomuckým, blahoslaveným Karlem a se všemi svatými budeme navěky chválit a oslavovat skrze tvého Syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého po všechny věky. Proste a bude vám dán. S důvěrou v toto jeho slovo se pomodleme k nebeskému Otci, který nás on sám naučil. Otče náš, jemiš si na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království.
se nikdy nedostaneme do potoučení hříchů, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Nebo tebe je království, i moc, i sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazují vám pokoj, svůj pokoj vám dává. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplní pokojem a teď k jednotě, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věku. Amen. Pokoj Páně zůstává vždycky s vámi. Pozdravme se navzájem pozdravením. Blahoslavení, kteří jsou pozváni k večeři Beránku. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena.
Žádný, kdo žije a věří ve mne, neumře na věky, praví Pán. Modleme se, všemohoucí Bože, přijali si tělo a krev tvého Syna Ježíše Krista, a prosíme tě, ať stále zůstáváš v živém spojení s ním, neboť on s tebou žije a kraluje na věky věku. Mezi dnešní pátou neděli postní, kterou jsme oslavili touto ruku svatou, jsme obětovali za Antonína Hermínu Jindřišku, Pluháčkovi a živé rodiny. V tomto týdnu bude sloužena mše svatá ve středu 7 hodin v Mělodíně za rodiče Příkopovi, živé a zemřelé rodiny. V pátek 3. dubna bude opět sloužena mše svatá v 7 hodin v Mělodíně za zemřelé rodiče Vařekovi, děti, snachu, setě a duše v očistci. Příští týden oslavíme květnou neděli. Vše svatá zde bude v 9 hodin, bude opět přenášena a budeme ji obětovat za rodiče Pechovi, Setě a živou rodinu. Dnes prožíváme tento čas jako čas, ve kterém Pán nám dává více příležitostí k tomu, abychom byli s těmi nejbližšími, abychom měli čas přemýšlet nad svým vztahem k němu. Přijměme tyto dny jako možnost většího společenství s těmi nejbližšími a také pevnějšího společenství s naším Pánem. A nezapomínejme na to, co řekl dneska Martě. Řekl jsem ti, že jestliže budeš věřit, uvidíš slávu Boží. A tak mu uvěřme, abychom mohli být svědky jeho zázraků a viděli jsme jeho moc a jeho slávu v konkrétních situacích, které prožíváme. K tomu všemu přijměte nyní Boží požehnání. Pán s vámi, skloňme se před Bohem a přijměme požehnání. Požehnej Bože svému lidu, který očekává tvé slitování a dopřej mu, aby to, po čem z tvého vnuknutí touží, z tvé štědrosti také dosáhl skrze Krista našeho Pána. Ať na vás i na všechny vaše blízké sestoupí, provází vás a posiluje požehnání všemohoucího Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Jděme ve jménu Pána.